se vrátím znovu k paní Marii. Já vám o ní řeknu, jakým způsobem tedy se mi ona zjevuje. Já jsem ji viděla. V roce 2003, když tady byla Fatimská pouť, pane Marie celorepubliková, tak to se mi poprvé zjevila ve své kráse a nádheře. Já jsem na té pouti byla, já jsem byla v Brně. Zúčastnila jsem se dokonce toho procesu. Viděla jsem najednou nebe rozzářené, ten její jas se rozklenul po celém nebi. Nádherná mariánská modrá barva. Prozářená a ona byla rozklenta, rozložená, jako pohádková bytost. Se zlatými vlasy, krásná, ta její krása se nedá popsat, prostě nebeská, nepozemská, božská panna. Tak to se mi ukázala. A potom jsem s ní měla osobní zážitek večer, kdy jsem ji vnímala v tom svém pokoji. A ona se mnou mluvila v budoucnosti, v takovém náznaku jenom. A při těch našich úkonech, při té naší práci, to jsem vám často říkala, tak ona přichází v té podobě té Marie, té dívenky, nebo potom mladé ženy, matky Ježíše. A i v tom oděvu. S takovým bílým závojem, rouškovým, přes hlavu. A má tmavě hnědé vlasy, tmavě hnědé oči. A má bílý šat. Je celá v bílém. A teď, když se mi ukazuje jako Maria Kristus, tak se mi ukazuje prostě jako boží duše, jako to nejhlubší boží tajemství. A je Bůh, je to Kristus. Ty oči jsou oči Boha. To není ani andělská bytost. To prostě není bytost, která by spadala do nějaké kategorie stvoření. A když ona, když ji vidím, tak ji vnímám na celém obzoru. I když ten její obličej zůstává stále nádherný, drobný, tak zároveň ji vidím po celém obzoru oblohy. Je to takový zážitek, kdy ji vidím a přitom vím, že ona se klene v té podobě na celém tom obzoru. A také ji vidím, když takto se mi ukazuje jako Bůh Panna, tak nemá vlasy, neukazuje mi vlasy, ale má také takovou roušku přes hlavu, ale jinou, než nosila jako matka Ježíše. Je to prostě rouška svatosti Boha. Bílá svatá barva, ale ukazuje mi, má tmavě hnědé oči, ale oni nejsou tmavě hnědé. Oni jsou tak hluboké, že oni ta barva, ty tmavě hnědé, oni nemají barvu, oni jsou hluboké, bych ji řekla. A ta hloubka je činí temnými, ale božsky temnými. Protože vedou do nekonečné hlubiny. A ta tvář, ona vyjadřuje, když komunikuje o lidech, tak vyjadřuje soucit úžasný. Protože v té komunikaci se mění výraz a když ona se mnou komunikuje, tak tam prostě je opravdu to je odpověď té Matky Boží, jak se na ní lidé obracejí a obracejí. Když je nejhůř, tak se obracejí k Matce Boží, tomu ženskému principu. A ona se mnou takto komunikuje jako ta, která na to odpovídá. Která se na ty své děti, které k ní volají, dívá. Přitom ona je mladost. A přitom je i ta moudrost Boží, i to mateřství. Ale je to tvář mladistvost, prostě absolutního mládí. A přitom té vševědoucnosti a té, která
Ovšem může rozhodnout, která to dostala do rukou, protože Kristus vstoupil do ženského principu a ona je ženský princip Krista. Když teď budeme dělat úkon, budeme pracovat s její mariánskou rouškou. Její mariánská rouška je plášť země Amezda, z toho nového nebe Kristova. A ten plášť země Amezda je mariánská rouška. Mariánská rouška, ona je, jako když vezmete tu temnou barvu oblohy vesmíru, ne země, ale vnímáme vlastně ten vesmír, že má jakoby svoji oblohu, tu modrou. Tak teda tu tajemnou, nádhernou, hlubokou modř, temnou, ale ne dočerná. To znamená ta mystika tajemství vesmíru, tajemství duchovních světů, tajemství tvorby, která bere dech. Ta rouška tady této barvy, tajemné modré hlubiny, hlubinné, tajemné modré, kosmické, nebeské, nebeského tajemna, je posytá růžovými květy růžiček. Nádhernými. Ale ona ještě, jak je teda temná, tak ona se leskne a září odleskem jasu hvězd. Takže ona plane, ta modrá rouška, ta modř, plane jasem hvězd. Je to jasná temná modř. A je posetá růžovými drobnými kvítky, růžičkami. Jako kdyby se ty hvězdy změnily v ty růžičky a přitom ta planou růžičky lásky a čistoty a ženství. To ženské líbeznosti, nádherné, ženské krásy kosmické. A tak to ta rouška plane. A voní, ty růžičky tam vydávají nádhernou vůni. Já cítím, jak je tady snášená mezi nás, do našeho vědomí. Ní máme přijmout do svého srdce a do svého vědomí. Ona již nám i Panna Marie protiskuje do našeho srdce a do našeho vědomí. A naším posláním je protisknout ji, protože milujeme všechny lidi. Protisknout jí a i všechny bytosti. Protisknout jí do vědomí všech lidí a i všech bytostí, i těch, které útočí. Protože my už na ně máme kód. Oni tím, že na nás útočí, s námi komunikují. My k ním vlastně máme tu cestu. I když ona z té jejich pozice je vůči nám agresivní. A my tu roušku protiskujeme do vědomí všech bytostí. Začínáme od lidí, protiskujeme. A ona se jim bude věnovat v těch časech nejtěžších, kdy se budou mět rozhodnout duchovně. A bude mírnit ty jejich útoky v ten čas, kdy Panna Maria se rozhodne jim ukázat skrze tu roušku. Ale v těch duchovních lidech už ta rouška bude působit. To mystérium Panny Marie, které do té roušky je protisknuto. Vnímáme mysterium Panny Marie ve svém vědomí, ve svém mysli a ve svém srdci. Překrásnou, vesmírnou, temnou modř, planoucí jasem od lesku hvězd samotných. S nejlíbeznějšími květy, nejkrásnějšími, nejvonavější. Je to vůně lásky a krásy. A to je ten dar té Panny Marie ze sebe. Protože ona je krása krás a ona si tu krásu nenechává pro sebe. Ona ji protiskuje do té roušky a dává jí každé bytosti, aby se do ní mohla zahalit. Aby se mohla potěšit, ale také zahalit. Ona se o tu krásu chce dělit.
Ona je Bůh matka i panna. Žádná matka nechce být krásnější než její dítě, než její dcera. Každá matka dělá vše pro to, aby to své dítě, možná dceru nebo každé dítě, tak aby je učinila krásnější, šťastnější, aby ho vyzvedla, aby to dítě a jeho život vyzdvihla nad ten svůj. A přestože je Panna Maria Bůh, projev Boží, tak ona se k nám takto chová. Na nám dává svoji krásu do života. Do našich zjevů, když každý člověk by měl mít individuální, že? Podle toho. A to je rouška krásy. Rouška Panny Marie. Tam protisknuto její božství. A její tajemno. Prožíváme tuto překrásnou božskou roušku ve svém vědomí a ve svém srdci. A protiskujeme ji dál, vyzdvihujeme ji a představujeme si vědomí člověka a vědomí každé bytosti a ukazujeme ji každému člověku v jeho vědomí a každé bytosti v jejím vědomí. A vkládáme ji, tak jak Panna Maria dala nám do našeho vědomí, tak vkládáme laskavou, něžnou rukou, předáváme dál. Předáváme do vědomí každého člověka, každé bytosti. Říkáme, buď krásná, buď krásný. Protože stav zla je stav ošklivosti. Ty bytosti, které se dopouštějí toho zla, tak oni jsou, lidé jsou chráněni ještě tímto hmotným pouzdrem. A když to pouzdro odloží, tak oni vypadají jako monstra. Strašlivé zjevy. Stejně tak ty duchové negace. Ale my jim dáváme jiný obraz, jinou možnost. Panna Maria a skrze nás posílá jinou možnost. Takže vysíláme ten život, kdo by nechtěl být krásný. Vždyť pro krásu se utrácejí tak velké peníze, že zde na zemi, v tom hmotném světě. Každá žena po ní touží, ale i každý muž, když to nechce přiznat. Všichni toužíme po kráse, abychom byli krásní a krásu viděli. Abychom se nedívali do ošklivých, zrůdných obrazů a na zrůdné ošklivé zjevy. Ale aby nikdo se neděsil nad naším zjevem. Takže vysíláme, protiskujeme tu překrásnou mariánskou roušku. A každý za sebe řekne: Jsi milována, jsi milován, jsi krásná, jsi krásný. Bohu díky a chvála. Díky a chvála tobě, Panno, Panno svatá, naše nejdražší matka.